Tramvaj T3 je stroj, který dodnes potkáte nejen v českých městech. Elegantní, legendární a těžká. Prázdná váží přes 16 tun a plně naložená přes 27 tun. A tahle prázdná nebyla a nebyla jen jedna. Byla to souprava dvou tramvají T3. Více než 40 tun jedoucí váhy nezastavíte na místě, i kdybyste chtěli sebevíc. A volant, který byste mohli v poslední chvíli strhnout, nemáte. I proto mají tramvaje předchodci přednost i na přechodech. I když na to mnozí bohužel zapomínají. V Praze, kde dochází k většině strážek tramvají s chodcem, se jich loni polovina odehrála na přechodech nebo v zastávce. Nedání přednosti přijíždějící tramvaje na přechodu je nejčastější příčinou srážky tramvaje s chodcem. Řidič tramvaje často nemá možnost na chodce nějak reagovat. Zabrzdit rozjetou tramvaj trvá výrazně déle než autobus nebo osobní auto. Navíc tramvaj je kolejové vozidlo, neuhne před nepozorným chodcem ani o kousek. Spěch, roztržitost, nepozornost, to všechno patří k životu ve městě. A často jsou to i příčiny tragických nehod. V tomto případě měl neopatrný chodec nakonec štěstí. I když pro něho srážka s tramvají zdaleka neskončila samotným nárazem a vyprošťování spod jejich kol trvalo mnohem déle, než si kdy vůbec dokázal představit. A s podobnou zkušeností nebyl zdaleka jediný. V loňském roce došlo v České republice ke 103 srážkám chodci s tramvají, z toho 4 byly smrtelné. V naprosté většině případů je potom viníkem právě chodec. Přecházení těsně před stojící tramvají, za ní, nebo dokonce mezi vozidly tramvajové soupravy, či přebíhání vícepruhové komunikace s tramvajovým pásem uprostřed, je velice nebezpečné. Přesto se to děje dnes a denně. Neopatrnost chodců přitom neklesá, spíše naopak. Sluchátka? A především displeje mobilních telefonů přivádějí lidi pod kola aut i tramvají stále častěji. Právě chytré přístroje atakují první příčku mezi důvody, kvůli kterým lidé zapomínají, že vypínat pozornost na ulici není zrovna rozumné rozhodnutí a silnice není bezpečné místo ani pro chodce. Dokonce ani v případě, že přes ně vede přechod. Ty to zvládneš, CZ.